ty vole, tady může spadnout strom z ničeho nic, jo. A nebo mraky třeba. Teď kdyby vyběh pašan, ty vole, tak si vypadne. No, no. No tak ho má Luboš za trikem, vole. Ale má to auto tlumiče nebo jenom péra, ty vole? Má to tlumiče všecko, ale tak když jsi naložený, člověk ten stojí už proti tě. Já jsem. Na doraze. Kde to jsme? Brzdí, ty vole. Na dorazovém ne, vole. Já neznám, že ho. Dobrý. Na dorazovém tam, ale jo, tam na dorazovém, tam.